něco jiného. Jako hvězdy pop music, jo, všelijaký herce, zpěváky. Karel Gott právě lítá tou cestnou, tady tomu půjčuje travel service. Ředitel pan Vik, tak ten létá tou cestnou. Pro vládní lety a v čele pak ta budova, ten vládní terminál, originál budova z roku 1937, kdy byl otevřen. Jinak mimochodem ta budova je nyní zapsána na listině UNESCO jako chráněná budova stavební památka. Ty obrazy takové ty ultramoderní, kdy nevíte, jestli náhodou to nevisí úplně o 180 vzhůru nohama, ale zase to má výhodou, že si pod tím můžete představit podle vašich teda smyslů, jo, tak si můžete představit cokoliv. Ten je větší než ty. Velikosti plochy toho daného letiště. Protože pražské letiště má větší plochu než 900 hektarů, tak je zařazeno v kategorii číslo 9 z těch 10. A tomu musí odpovídat i určité teda nastavené předpisem parametry. Protože má ETD až 15, takže úplně v pohodě, jo. Tady jsou řešen ten nástupní most tak, že horní je pro nástup cestujících do letadla a spodní je pro výstup. 380. Takže Stejný za jeden. Já jsem si akorát ženu ošetření, přijela tam cisterna, plní se všechno, palivo v letadle je pouze v křídlech. Plní se vždy, vidíte tam tu hadici, plní se vždy do jednoho křídla, automaticky se to přečerpává do druhého. Zajímavé je, že rychlost plnění může být až 1 tuna za minutu. Takže si představte ten tlak, jo, jak to do toho letadla berou. No a tady vidíte teprve to letadlo, teda hrabníky, mechanici připraveny a Embraer tady najíždí. Mimochodem Embraer, tyto letadla jsou vyráběny v Brazílii, velice moderní, úsporná, ekonomická letadla, vidíte, téměř prázdný, to je moc teda, tam lidí není, no. Tak vidíte, nikdo mu neukazuje a on sleduje, vidíte, tamhle už se rozsvítilo 13, 12, 11 metrů do 109 a tak dále. Z téhle pozice, co jsme my, ta levá část té obrazovky, co mu ukazuje, jak je v ose, tak z naší pozice to není čitelný, ale z pozice kapitána, kapitán vidí pak tu žlutou, to přiblížení. Toto je teda společnost Baltic, to je Riga, že jo? Riga, takže Baltic. No a mezi tím nám tam najel, myslím, že je to British Airways do vzduchu. Další rychlost je V2, při té zvedá přední nohou, tady tak 220-230 km. Tak se dívejte. Tak je to Airbus 320. A hned vidíte, V2, teda VR, to je těch 240, to jsou ty hlavní kola, to následuje 220, 240 hned za sebou. Co nejdřív musí zatáhnout podvozek, aby teda podvozek dělá velký aerodynamický odpor. Ne, už ne, to stačí. No a teď si teda objedem to Airbus 380. Já tady mám šátek. Krátce, možná, že to máte nastudovaný, nebo nevím. Toto letadlo se začalo vyrábět v roce 2005, vyrobilo se 5 kousků, 2 roky se to testovalo, jedna vysokohorské letiště, Bogota, Etiopie, potom letiště s vysokými teplotami v Arizoně, v pouště. Při velkých minusových teplotách na Aljašce se to testovalo. No a po 2 letech úřady civilního letectví, Evropský úřad, ENACA a americká FAA vlastně vydali povolení k přepravě cestujících a tady
tady to je Airbus 319. Ale srovnejte si velikost Airbusu a tamhle tý, tak pak si to porovnáte jako miminko v podstatě proti tamtomu. Přesto tohleto letadlo má váhu 79 tun, vejde se tam 175 cestujících. Ale abych vám to dopověděte, že tady je teď jeden pod tím zadním motorem, takže vidíte, i tohleto tady funguje. Abych vám to dovyprávěl v té 380, čili v tom roce 2007 to dostalo oprávnění pro civilní lety a Airbus Industry Toulouse, továrna, kde se vyrábějí Airbusy, prodala první Airbus společnosti Singapore Airlines a ty v říjnu 2007 uskutečnili první let toho Airbusu ze Singapuru do Sydney. Od té doby se vyrábilo asi 180 typů, teda strojů tohoto typu, z toho Emirates jich mají 78. To mám teda rok starý údaj, teď ještě ten nový nevím. Jinak Airbus 380 do Prahy létá od 1. května minulého roku. To je křídlo. Jinak do toho křídla se vejde 340 000 litrů paliva. Když to vynásobíte měrnou hustotou, tak to je 260 tun. Čili do křídel se dá načerpat 260 tun paliva. Pak to letadlo má dolet až 14 000 km. Pochopitelně motory jsou 4. Verze motoru je buď Alliance a převážně je to Rolls-Royce motor. Rolls-Royce s tahem 360 kN. Jinak úplně největší motor s největším tahem, který byl pro civilní letectví vyroben, tak je General Electric motor 180 Bravo, který má tak 560 kN. Jen tak pro představu, to je tah všech motorů parníků, jak se jmenoval? Titanic, tak všech motorů Titanicu, plus tah nosní rakety Redstone, která vynesla Sheparda, amerického kosmonauta do toho, tak součet všech těch tahů těchto motorů představuje jeden motor, ten General Electric 90-115 Bravo, jo? Takže tady se vychutnejte zblízka, ten Airbus 380. Tady ta stojánka byla vybudována speciálně jen pro tento typ a potom pro Boeing 747-800 International, který sem létá vždycky v létě, Korean Airs. Takže vidíte tadyhle ty oranžový kabely, to je napájení zase elektrickou energií. Ten žlutý kabel, ten tubus takový, to je vlastně klimatizace, to je letištní klimatizace a to letadlo, když přiletí, tak se vyfoukne ten vydýchaný vzduch z kabiny, ten dubajský vzduch a nafoukne nebo nažene se tam ten pražský karcinogenní zdravý vzduch, jo, aby ty pražští nebo čeští cestující se hezky dýchali ten náš vzduch, že jo, takže to máme takhle zařízení.